Výstava se jmenuje Offense of Things, což by mohlo znamenat samozřejmě výdvěcí, ale já jsem to tak pojmenoval, vlastně je to citace teda amerického teoretika Andreho Lepeckého, ale vlastně ten vlastně jsem tím mínil to, že jak takové to téma, které se dneska hodně aktuální, té předmětnosti, objektovosti, té objektové ontologie a tak dále, jak funguje ve vztahu k našim tělům, k pohybu, kterým vlastně proplouváme tím světem věcí kolem nás, jak vlastně by se dalo žít nějak, jak by to řekl, podobenstvím, jak tančí vlastně spolu věci a lidé v dnešní situaci kulturně technologické. Ta výstava má ještě podtitul, to je taky citace minimalistky Yvonne Rainer, která vlastně znamená, že by se člověk neměl, pokud, aby se hýbe nebo bude vládán pohybován něčím jiným. A to je taky tak ukazuje na ten aspekt, kdy vlastně my často moralistně odkazujeme tu konzumní kulturu, ten důraz na tu materialitu vlastního těla, luxusních předmětů, které používáme, to, na čem jsme závislé na té konzumní kultuře, a vlastně si ho dbáme tím, že jsme ty povýšení, morálně povýšené individuality. Ovšem, dal byste na to dát ten kritický pohled, že vlastně, tam je to není moje myšlenka, ale to už něco se teď řeší, že vlastně jsme sami můžeme se chápat jako objekty, nejen jako subjekty, že ten subjekt může být ten konstrukt vlastně, který nám ta ten systém, ve kterém žije, vlastně tak jakoby zavírá pusu, dává nám pocit bezpečí. A vlastně ta výstava se skládá šesti prací, instalací, videoinstalací, videí a vlastně sedmi umělců celkem. Snažili jsme se tu výstavu udělat tak nějak, aby nebyla příliš té velké, protože té galerie Emile Fely nebyla příliš vlastně namačkaná, že spíš vlastně každé to dílo má svůj vlastní prostor. Takže to takové dušnější pojetí. A sice to dominují videa, ale některé ty věci jsou právě takové přestahové do té instalační roviny, což je hlavně práce Pavla Příkazského a Miroslavy Večeřové, která pracuje právě s materialitou, předmětností, tělem, jak vlastně ho vnímáme v tom ohledu, a krátce skládá videa instalace objekt materiálové a obrazu. Ty ostatní videoinstalace a videa vlastně se taky pohybují mezi nějakou takovou subjektivnější interpretací těch hledisek až po naopak až takové didaktické komentáře, jako jsou jako je video polského umělce Tymka Borovského, která se jmenuje Jak pracuje kultura, jak funguje kultura, a který to vlastně rozebírá takovým až jakoby analytickým didaktickým komentářem. Some people do things well. Others don't. Those who do them well have more sex and pay their mortgage faster. And that raises a question. Is there a general rule defining how to do things well? How culture works. A practical guide to better living. In 9 chapters. Chapter 1. Our common goals and ways to reach them. We all have the same anatomy, and this includes the brain. Vlastně víc takové sociologické rovině dialogem, konfrontací dvou postojů a výměnou zkušeností mezi nějakou tělesností, pohybem a jakoby řečí pracuje Alžběta Bačíková. Zítra půjdu sedět za balet. Zítra půjdu sedět za balet. Zítra půjdu sedět za balet.
Zítra půjdu sedět za balet. Zítra půjdu sedět za balet. Zítra půjdu sedět za balet. Zítra půjdu sedět za balet. Zítra půjdu sedět za balet. Zítra půjdu sedět za balet. Zítra půjdu sedět za balet. Zítra půjdu sedět za balet. Zítra půjdu sedět za balet. Zítra půjdu sedět za balet. Ho, dva, na čtyři doby. A tady úplně ukážeš jakoby záda. Aha. A sekneš to zpátky. Jo. Vidíš, co si propuje, co ty diktátorský, jo? Takže jak jsi byla na zemi, tak ta levá noha je natažená úplně. Tak, pravá je pokrčená. Super. Vidíš, hřbetama ruky výjíždím. Výjíždím. Když úplně tím zatím jakoby nahoru, sekneš to zpátky. Zavřeli mě za tvrk v parlamentu. A naopak ty věci těch číblých autorů, tedy Milana Mazura, Martina Nitry a Maribory Švehlákové, pracují trošku takové vizuálně hravější podobě, která nemá tak jasnou vlastně didaktickou strukturu, ale jistě by to šlo plno těch věcí jako dát do té internetové škatulky, jak je to teď v módě, to jako Berlínském bienále, ale vlastně podobně jako na tom bienále to možná ukazuje, že některé takové ty estetické strategie a ty přesahy mezi tou virtualitou a hmotností, předmětností mají něco širšího než jen to postinternetové kliše, jak bylo původně definované. Šli jsme pár metrů a v tu chvíli jsem ucítil na hrudi takovou bolest, takový tlak a to už jsem se kácel dolů na podlahu, kde jsem spát mrtvej. A probudím se na tom místě, kde je to celé bílé. Nebylo to světlé ani tmavé, bylo to prostě jen bílé. Tak přemýšlím, kde to jsem, co je to tohle za místo, ale nic jsem tam neviděl.